přátelé, tenhle ten úžasný párový cvik je pro protažení zad, otevření hrudníku. Potřebujete k tomu kamaráda, kamarádku, partnerku, partnera, kohokoliv, kdo bude ochotný s vámi cvičit. Takže nejdříve začneme takovým protažením, to je cvik proti hrbení. Pěkně zapružíte. A já zase na oplátku toho kamaráda, spíše pomalej, a on si řekne, jak hodně snese. Skvěle. Teďka zvednete ruku tak ze šikma. A kamarád vás protáhne se zpevněným bříškem, půjde. A já otevřu hrudník a ve chvíli, kdy mám dost, řeknu stop a jenom dýchám. Prodýchám ten hrudník, nakolik nádechu chci. A postupně půjdeme zpátky a na oplátku udělám to též svému parťákovi. Zase on si řekne, jak moc potřebuje. Výborně. A nakonec můžeme ruce zvednout a zase to též. Protáhnete, řeknete si stop, prodýcháte, postupně zpátky, pomaličku, jak zpomalený film, choďte. A to též zase váš kamarád a vy se zpevněným bříškem ho taháte. Skvělé. Budete se cítit opravdu krásně, hrudníček se vám otevře, vyrovnaně, a to potřebujeme, chodit s rovnými zády po světě. My vás zdravíme od moře. Ahoj. Mějte se moc krásně a pod videem najdete více ke cvikům a k tomu, co všechno můžete od nás získat. Mějte se. Ahoj. Naschle.